Před dnešní epizodou jsem si prošel nějaký ty recenze a většinou se shodujou v jedné věci, že kampaň je pěkně sfetnutý zážitek, takže asi dámy a pánové, máme vstupenky do první řady na řádnej shitfest. Každopádně vás zdravím u druhý části naší Let's Play série na single player u hry Call of Duty Black Ops 3. Každopádně děkuju moc za vaši obrovskou podporu první epizody. Podle všech těch ohlasů, palců nahoru a komentářů je celkem jasný, že tuhle sérii profrčím jako blesk, minimálně teda samozřejmě i singleplayerovou část, a bude to naprostá radost a spoustu z vás to bude sledovat, takže děkuju. A nyní musíme zodpovědět absolutně nejdůležitější otázku tohle singleplayeru. Můžeme svýho kolegu Diaze trefit do nohy? Ano, správně, výborně, 10 z 10 IGN, tak jdeme na to, chlape. Bylo by super, kdybych si už vážně mohl dneska odemknout ty thrusters, ty jetpacky vlastně, nebo no, oni to nejsou jetpacky, ty trysky, to je to správný český slovo, baby. Oh yeah, ano, správně. Proč nemám tuhle helmu? Protože pracovní bezpečnost je něco, co by se nikdy nemělo brát na lehkou váhu, dámy a páni. On má laserový zaměřovač, já ne, ale hej. Naučíme se tady ještě nějaký nový věcičky, protože celý tohle je vlastně jenom simulace. A oh, kurva. Tlumiče na druhém levelu, nebo o co jde? Tam jsou turetky, ale já bych je mohl nahajkovat. Jo, jasně, vy si takhle můžete vybrat. Pak si tadyhle tu... Aha, moment, do hajzlu. Můžu? Jo, paráda, mám jí heknutou. Teď jí otočím a rozsekám s nima tyhle ty zasraný, kde to jsme, ve Švýcarsku, ve švýcarský pracovníky. Teda, ty teroristy chci říct samozřejmě, to, že tady vyrábí sýr, který je nadopovaný kokainem, to je potom samozřejmě... Trošičku jináčí příběh. Tak, oni mi tu běž možná asi docela brzo vyrazej. Protože mi tady házejí granáty a snaží si jich sejmout, ale to je dobře. Důležitý je, že já jsem tam někde hezky v klidu za sloupem. V bezpečným krytu. Kurva fix, tak kolik jich sem ještě naběhne. To těm kreténům nedojde, že tohle co tak úplně nefunguje, když já mám turetu. Vypadá to, že asi ne. Oni tady budou furt nabíhat jak absolutní retardi. No, to by mě možná už po tolika letech Call of Duty asi vážně nemělo překvapovat. Tak, tady ještě někdo snajpří. Ale na něj nemám dobrý výhled. Tady jsme ve špatném úhlu. Kruci prdel, to je jedno. Tak, jasně, jakmile ji opustíme, tak se automaticky zničí. A já jsem celou dobu v neviditelnosti, takže to je... O, kurva, to není, že tam je sniper, tam je ta ještě turita další. To by neměl být problém. Sice to bude chtít trošku jít z munice, ale měl by být dole. Ha! Easy peasy lemon squeezy guys. To je ono, natáhni tu pistoli. Natáhni, jako bys natáhnul svůj šlapku. Headshot. Druhej. To nebyl headshot? Já jsem se sraně špatný střelec. A tohle taky ne. Ah, kurva fix. Tohle je jednodušší a vyřeší to všechno. Dobře. Tak, v této simulaci teďko vlítneme dovnitř. A ah, hackování. Svážně, bude to tady nějak jakoby složitý, nebo... Podržíte F-ko. I was back in Ethiopia. The grunts, I lived it all again. What's happening to me? Shit. You know how your senses can trigger vivid memories? Make you think of sounds, sights, words from songs. Make you think of stuff you haven't thought of in years. D&I can make that a lot more visceral. Little glitches on your optics, little whispers in your ear. The shit happens. Doctor can straighten it out. You just need to recalibrate your meds. Trust me, you're gonna be fine. So what now? Oh, right now? You're gonna interface with that console. As soon as you plug in, you'll be able to extract and process the information in a heartbeat. Got it. They had a man on the inside, at Coalescence. He would have been able to supply them with everything they needed to bypass the security on the train. The botched assault, man, it took 6 hours for the ZSF to get that information. Outcome?
train go boom. Took you just 6 minutes. Yeah, it would have been 5 if you hadn't freaked out when you saw those robots. So what happens now? Now we go find the son of a bitch. Tipped off by his terrorist pals. The mole was ready for him. He had heavy-duty combat grunts with him. Once again, Zerg security force got their asses handed to him. Outcome. Train go boom. We lost him. He slipped away. You remember Specialist Sarah Hall? She's gonna walk you through the next part. Trust her, do exactly what she says. I trained her myself. She's an intelligence expert from back when that actually meant something. Before D&I, you had to read books. In the academy, Taylor made me read a lot of them. Well, some knowledge is worth earning, appreciating. And that takes time. Time is something we don't always have. Okay, New Blood. From this point on, the simulation deviates from actual events. Not that it's gonna feel any less real. Use your imagination. Ahohoho, budeme skákat, že jo, ženská? Slečno Halová, to nebude problém. Takže, z toho, co se nám tady stalo, když jsme viděli znova tyhle boty, který nás teda kurva fix v předchozí epizodě zřídili absolutně brutálně, to s tou nohou bylo nechutný a ty urvaný ruce, asi taky něco úplně, co bych nechtěl, i za předpokladu, že potom dostanu nový, augmentovaný, tak už máme laserový zaměřovač, takže už ani nemusím mířit, kdo kurva potřebuje mířit v Call of Duty, vážně. Tahle zbraň vypadá jak Scar trošku z Crysis 2 a potom samozřejmě i z 3 a v jedničce byla taky, ale tam vypadala trošičku jinak. Dobře, já už běžím, ježišmarja, prosím, jenom mě nemlaď. Takže my jak máme ten chip vlastně... Do prdele, no jo. Sorry, já tady chci něco vysvětlit, ale zapomněl jsem, že hrajeme Call of Duty, což je hra, kde musíte neustále hnát kurva fix dopředu. You're a smart one, New Blood. I'll give you that. No, ten chip, ten DNI, co máme vlastně... Dobrý. Ten chip, který my máme v té páteři, který tam máme nainstalovaný v té naší nervové soustavě, díky kterému vlastně můžeme vstoupit do téhle simulace, komunikovat s těma ostatníma členama toho našeho speciálního Black Ops týmu a takhle. To umím, to už jsme se učili. Ježišmarja, není to tak, že byste to vykradli z Titanfallu, že ne? Systémová paralýza. Jo, takže... No, ano. Jo, jasně, samozřejmě, takže tohle je další abilita, kterou můžeme využít. Systémový overcharge, přetížení systému, takže ideální vůči těmhle s těm dronům. Akorát to má samozřejmě nějaký ten cooldown, takže se chvilku schováte tady za komín, potom to aktivujete a jste úplně v pohodě. A nebo je prostě kurva můžete sestřelit, hej, cokoliv, co pro vás sedí. Já vím. Já dostanu svůj prdel naloženou na... Mám ho sestřelit? Ne, nemám ho sestřelit, já se za ním jenom musím celou dobu hnout! Šmarja, ty nohy mám trošku dlouhý. Co jsem chtěl říct je, že díky tomu čipu, který máme hozený v páteři, tady máme, ježišmarja, ona se vždycky objevuje přede mnou. A tohle je trošku taková kombinace Call of Duty a Mirror's Edge. Didn't work out so well, huh? I reckon our suspect has about 15 seconds left before he shakes hands with the Grim Reaper. You can't let that happen. Not before you get the information we need. I don't think he's in any condition to talk. He doesn't have to. He has a DNI.
buried beneath layers of security protocols, the subject's DNI records cam footage of the user's past experiences. In extreme circumstances, it is possible to extract that information by force. You'll be able to push deep into the subject's memories, their thoughts, even their subconscious. You could learn everything we need to know about the terrorist plans. I'm sensing a but coming up somewhere. You should know. Not only will this procedure be deeply traumatic for the subject, but the associated subconscious interference will leave him brain dead. Dead. Believe me, this is a bad way to go. He's a dead man anyway. Besides, he's a fucking terrorist. A few minutes ago, you knew nothing. What do you know now? I know where they are. They're using the old train tunnels to plan their attack. But you just learned that your DNI took the ZSF weeks to uncover. What do you think I'm gonna say next? Outcome. Train go boom. It's good to know you can make tough decisions when you have to. I think it's time we moved on. ZSF finally tracked down the terrorists to this location. For their sake, they really wish they had. You're still here, huh? Pity. I bet Dee has 100 that you'd be dead by now. Funny man, Specialist Peter Moretti. He's gonna help you understand how much of a badass motherfucker you are now. But remember, we still don't have the last piece of the puzzle. How in the hell they got the explosives on board the train? So we're clear? When this is over, you owe me 100. Back to business. As you know, one of the perks of being Black Ops is having access to the latest in experimental weaponry. Firearms may be your go-to choice for a weapon in a fight. But with D&I, your mind truly is your greatest weapon. Let's do some damage. Ready to fuck some shit up. Prý se máme naučit to, jak jsme teďko super brutálně, hustokruto přísnej, zloprdelnický skurvisin. Takže to pro mě nebude absolutně žádný problém, to bude prakticky procházka růžovým parkem, to bude jako lízat lízátko, zvládne to každej, skoro. Tak, moment, pomocí koječka teď můžeme zaměřit nepřátelský roboty a předpokládám, že... Zapálíme je, já jsem myslel, že budeme moc převíst na naší stranu, ale to je asi upgrade, který se odemkne až někde později, nebo se ho naučíme používat za chvíli. Protože to je něco, co bych předpokládal, samozřejmě nechat je vybouchnout, to je cool, ale to je prakticky to samé, co jsme, a výborně, collectibles. To je prakticky to samé, co jsme dělali i s těma dronama, takže to není zase o tolik, to není tolik oslnivý. Každopádně, abych to konečně dořekl s tím zasraným čipem, protože oni nikdy nenechají. Ten čip, který my máme, tak on vlastně vyvolává, může vyvolávat znovu nějaký ty traumatický zážitky, nějaký vzpomínky, nějaký ty zvukové vady, vizuální vady, glitche a podobně. Takže tam jsou trošku problémy s tím, že už je mi asi jasný, proč ten díl bude tak sfetovaný, protože budeme chytat asi docela dost brutální halušky v průběhu téhle kampaně. No to zase bude, tyjo, radost na to pohledět. No a jak jsme viděli teda, tak můžeme z mrtvých lidí nebo i ze žijících lidí, co mají taky ten čip, získávat informace toho, co oni viděli, věděli a takhle, akorát, že je to zabije. Dobře, máme další. Jo, takže máme, Firefly Swarm. Ten by měl být hodně dobrý, ten je něco, na co se těším.